Ahoj, tady Meta Pavel. Možná jste si všimli, že NFT trh je takový divoký západ. Děje se tam spoustu různých věcí, jde tam vydělat hodně peněz, ale taky jde o ty peníze jedním kliknutím, špatným rozhodnutím, nepozorností velmi rychle přijít. V tomhletom videu se podíváme na nejčastější NFT skemy a podvody, který vás můžou připravit o všechno, který vás můžou připravit o peníze a o vaše NFT portfolio, který jste roky budovali. To znamená, jak se jim vyhnout, jak předcházet takovému ohrožení, jak předcházet takovým podvodům a jak si můžete zajistit to, aby se vám něco takového nestalo. Jako už tradičně u těch více vzdělávacích videí na tomhle kanálu mám pro vás připravenou myšlenkovou mapu, ale ještě dřív než si ji projdem, chci vás v rychlosti pozvat na náš Discord v rámci našeho NFT projektu Futureland DAO. Jděte na futureland.io a tady máte tlačítko Přidej se na Discord. Přidejte se k nám na Discord, aby jsme mohli diskutovat, aby jsme mohli být vzájemně v kontaktu a bavit se o NFTčkách a zároveň si společně poradit, co je bezpečný projekt, co je dobrý projekt a co naopak až tak dobrý projekt není. Takže to je jenom rychlá pozvánka do začátku a nyní se pojďme kouknout na naší myšlenkovou mapu, to znamená NFT skemy a podvody, jak nepřijít o peníze. Chci říct, to riziko je opravdový, týká se každého z nás, týká se i vás. To je první věc, kterou si je třeba uvědomit, že se mě to opravdu týká. Abyste pak nebyli zaskočeni, až se něco najednou takového stane. Musíme vědět, že se nás to týká, aby jsme tomu mohli předcházet. To znamená, jaká je realita. Na webu 3.0 chybí prostředník, například banka, která spravuje vaše finance, která spravuje váš majetek, zároveň je chrání. Chráníte se ho vy. Je to vaše zodpovědnost. A z klasického světa webu 2.0 a prostě reálnost světa, na to nejsme zvyklí. Jsme zvyklí, že za to nese zodpovědnost stát, že za to nesou zodpovědnost banky a tak dále. To znamená, je třeba v tomhletom trošku změnit mindset, protože faktem je, a to nechci strašit, ale prostě tak to je, některé nejchytřejší mozky světa se vás snaží připravit o peníze a vy jim musíte čelit. Některé ty NFT podvody, skemy jsou fakt důmyslný, fakt dobře udělaný. Tím, že Web 3.0 je z velké části anonymní a že je to zatím tak trošku divoký západ bez regulací, tak to tam prostě jako na tom divokém západě občas funguje. Co chci ze všeho nejdřív popsat, než si ukážeme konkrétní případy, konkrétní situace, na které se dát pozor, je psychologie podvodu. Jakou psychologii ty podvodníci nejčastěji využívají? Protože častější než nějaký hack, kdyby se vám opravdu někdo dostal do počítače, je prostě lest, je to podvod založený na psychologii. A funguje to většinou takhle. Je to založené na 3 psychologických zbraních nejčastěji. Jedna z nich je důvěra. To znamená, mluvíte s někým, komu důvěřujete a on vám něco podvrhne. Ta důvěra může být propůjčená, to znamená, že se podvodníci vydávají za někoho, komu věříte a nenapadne vás pochybnit, že on to opravdu není. Nenapadne vás pochybnit, že jde o podvod. Nebo to může být vybudovaná důvěra, což je takový promyšlenější podvod, kdy postupně reálně ty podvodníci budujou vaši důvěru, než vás podvedou, což jde udělat za několik minut, anebo to může trvat i skoro rok, teďka jsem zrovna čet na Twitteru, že vlastně někdo nějakýho kryptomilionáře takhle chtěli podvíst a okrát ho o opravdu pořádný balík, že prostě skoro rok s ním budovali vztahy a pak se ho pokusili podvíst a připravit ho vlastně o obsah jeho kryptopeněženky. Tak, on to naštěstí odhalil, ale další dvě věci, které tam bývají, jsou FOMO. Strach z toho, že o něco přijdu, strach z toho, že přijdu o nějakou skvělou
příležitost a podvodníci se vás budou snažit dostat pod tlak. Budou se snažit, abyste spěchali, protože když spěcháte, nepřemýšlíte, snadno se někde ukliknete, snadno uděláte špatné rozhodnutí, který ho pak budete litovat. To znamená, když spěcháte, vždycky se zeptejte, aha, opravdu dělám správnou věc, nejde tu o nějaký podvod, nenaletěl jsem někde. Autorita. Autorita je další věc. Druhá strana může vypadat důvěryhodně, může vypadat přesvědčivě a pokud ona je přesvědčivá a vy si nejste jistí, může vám být blbý odmítnout, může vám být blbý spochybňovat to, co vám říká a tak dále a snadno tam uděláte třeba jenom drobný krůček stranou a může to být pěkný průšvih. To znamená, to jsou takový nejčastější psychologický zbraně, které budou ty podvodníci používat. To znamená, jak se proti tomu bránit. Za prvý, kdykoliv něco vypadá, že byste mohli dostat něco až příliš skvělého. Nejspíš je to podvod. A položte si tu otázku. Je tohle to podvod? A reálně to musíte ověřit. Přemýšlejte dřív, než klikejte. Ověřujte dřív, než klikejte. Ověřte si bezpečnost, do čeho jdete. Ověřte si pravost účtů, s kterýma komunikujete. Ověřte si pravost URL adresy, jestli tam není někde nějaký drobný překlik, prostě jedno jen písmenko a tak dále. Ověřte si, jestli někdo dělal audit toho smart kontraktu, pokud jde o nějaký giveaways, nějaký airdropy a tak dále, kde to podepisujete svojí peněženkou. Ale dělal někdo audit, řekl někdo důvěryhodný, že to prověřil, je to bezpečný a tak dále. Zjistěte si to, než někam se budete přihlašovat. Dívejte se na to, co podepisujete. Pamatujte si, že prostě ty podvody jsou fakt běžný. Pojďme se kouknout na ty nejčastější z nich. To znamená, jaký jsou nejčastější podvody, na který můžete narazit a pravděpodobně na ně budete narážet denně, pokud budete obchodovat s NFTčkama nebo celkově pokud se budete pohybovat v kryptosvětě. Podvodné airdropy a giveaways jsou první věc. Pokud vám někdo něco dává zadarmo, pokud vám někdo píše, že jste vyhráli, že jste ve správný čas na správném místě, že honem něco musíte udělat a dostanete něco skvělého, nejspíš je to podvod. Velmi často tam půjde o útok skrze smart kontrakt, kdy se přihlásíte někam svojí peněženkou, něco podepíšete a aniž byste si přečetli pořádně co, aniž byste si byli jistý, že ten smart kontrakt je bezpečný a schválíte tam například to, že oni budou moct převést prostě obsah vaší peněženky někam jinam. Tak. Další soukromí zprávy na Twitteru a Discordu, tak se můžete často dozvědět o těch podvodných airdropech, giveawayích a tak dále. Jednoduše vypněte si soukromí zprávy. Vypněte si soukromí zprávy, omezte jenom na svoje přátele, nebo minimálně u těch soukromých zpráv primárně na Twitteru a Discordu, ale i na jiných kanálech, když jde najednou o krypto nebo něco. Berte podvod jako variantu číslo jedna. Jakože je to nejčastější věc, o čeho se ta zpráva bude týkat. Je to podvod, je to scam. To musí být ta výchozí varianta, o který přemýšlíte. Tak, společná historie, pravost účtu, to je něco, co potřebujete ověřit. Pokud si s někým píšete pravidelně, tak si vždycky ověřte, když si s ním píšete, že je tam ta historie z minula, protože pokud tam není, pokud není vidět, co jste si psali minula, může to být falešný účet. A šikovný skémr dokáže vypozorovat, s kým třeba jste v kontaktu, s kým si píšete, koho znáte, s kým si píšete třeba veřejně na Discordu a pak vám za něj skrz falešný účet napsat a pokusit se vás k něčemu přesvědčit. Pravost účtu, zase, můžete ji ověřit, vždycky je něco, co bývá unikátní. Na Discordu to například není název účtu, ale je to číslo toho účtu, takže název účtu může mít vlastně ten podvodník stejný jako někdo, komu důvěřujete, stejně tak profilovku a tak dále, takže dávejte si na to pozor. Falešná zákaznická podpora je obdoba toho samého. Zákaznická podpora na OpenSea, MetaMask, dalších nástrojích Web 3.0. Pokud řešíte nějaký problém, napíšete o tom problému někde v komentářích, ať už na Twitteru, Discordu nebo někde jinde, tak se vám může stát, že vás v těch komentářích někdo osloví, kdo se vydává za zákaznickou podporu, řekne vám,
buď až mu napíšete soukromou zprávu, nebo vás osloví přímo přes tu zákaznickou zprávu, bude se vydávat za zákaznickou podporu a pokusí se vás dostat do nějaký pasti. Takže pozor na falešnou zákaznickou podporu, buďte si vždycky jistí, že ta podpora je pravá, pokud s nějakou komunikujete. To znamená klasicky poslat jim někam prostě tiket, řešit to přes oficiální e-mail nebo oficiální cestou a ne si psát na sociálních sítích se zákaznickou podporou. Tak, falešné odkazy na sociálních sítích jsou další věc, která je velmi běžná. Pokud je například launch nějakého NFT, můžete narazit, že na Discordu v diskuzi lidi dávají odkazy, nebo se třeba i vy nebo někdo jiný zeptáte, a jaký je odkaz na OpenSea týhletý kolekce a někdo vám ho tam hodí. Může to být falešný účet, může to být scammer, který tam schválně hodil falešnou kolekci a vy si toho nevšimnete, vám to nedojde. To znamená, nikdy nevěřte odkazům v komentářích, odkazům v chatu veřejným na Discordu, kde může psát kdokoliv. Nikdy nevěřte a ani vlastně nepokládejte ve veřejných diskuzích otázku, jaký je odkaz. Protože vám tam taky může přistát nějaký falešný odkaz, který bude vypadat téměř jako pravej. Pojďme se kouknout na falešný kolekce na OpenSea. Pojďme se kouknout, jak ve skutečnosti můžou být podobný. Tohle to jsou dvě kolekce na OpenSea, Cryptomories, jedna NFT série. Najdi 5 rozdílů. Tahle ta je falešná, tahle ta je pravá. Ale když vám to někdo pošle a když například spěcháte, abyste koupili za dobrou cenu, tak můžete koupit tu falešnou kolekci a až zpětně si říct sakra, co jsem to koupil. Jak poznáte falešnou kolekci? Nejlepší je jít na adresu kolekce vždycky z oficiálního účtu, z oficiálního webu, z oficiálního Twitteru, z oficiálního Discordu, ale ne z diskuze. Ne z diskuze, ale z nějakých oficiálních odkazů, které jsou tam někde a nemůžou je měnit uživatelé, nemůžou je měnit veřejně lidi, nebo je tam psát. Tak, ale jenom autoři projektu. Tak, jak to poznáte ještě přímo na OpenSea? Některé kolekce můžou mít zatržítko modrý, zároveň tam můžou mít nalinkovaný svůj oficiální Twitter a pak to poznáte taky často podle volume traded, to znamená podle objemu zobchodovaných NFTček. Můžete si všimnout, že třeba ten oficiální účet tady má zobchodovaných 12 000 Etherů, to znamená, asi těžko bude falešný, protože to by musel být hodně hustý podvodník, aby tam přivedl lidi, aby mu nakoupili za 12 000 éterů. Vidíte, že podvodný účet má 0,15 éterů zobchodováno. Takže to je jeden z poměrně spolehlivý znaků. A samozřejmě ověřte těch věcí víc, ať jste si 100% jistí, že tahle ta kolekce je pravá. Tak, co tu máme dál? Dál máme falešné účty influencerů. Zase budou vám chtít posílat osobní zprávy, budou vám chtít posílat odkazy a tak dále. Tohle to je falešný účet na Twitteru. Můžete ho vidět, mimochodem ten falešný účet působí v komentářích pod reálným influencerem Zenekou. Najděte 5 rozdílů. Jediný rozdíl je uživatelským jménu, protože uživatelský jméno je unikátní. A všimněte si, že podvodník má o 1/3 navíc v uživatelském jménu. A to je celý rozdíl. A je velmi snadný na něco takového naletět. Zvlášť pokud se podvodník zamyslí nad tím, co vám napsat, napíše vám to, co byste chtěli, aby vám napsal ten skutečný influencer a už se můžete vyjíst v komunikaci s podvodníkem, aniž byste o tom vůbec věděli. Tak, další samozřejmě od nepaměti fungující scam podvod, v tomhletom případě atraktivní kryptoholky, to znamená, budou vám psát, jako že se chtějí seznámit, že si chtějí popovídat a tak dále, navedou vás do nějakého skému. Jo, takže na to taky samozřejmě pozor.
Nepovídejte si s cizíma lidma, pokud nevíte, kdo to je a proč si s ním povídáte a nejste si jistí, že to skutečně je ten člověk, který myslíte, že to je. Tak, hacknutý účty projektu, tohle to je zákeřnej scam. To je zákeřnej scam a dávejte si na něj pozor, je to jeden z nejzákeřnějších útoků, který vždycky útočníkům zafunguje, protože jsou to falešné odkazy na oficiálním profilu, na oficiálním webu, na oficiálním Discordu, na oficiálním Twitteru. Prostě se podaří útočníkům hacknout oficiální kanály projektu a vyměnit odkazy za falešn, nebo například uspořádají nějakou falešnou giveaway nebo falešnej rychlej mint nebo něco takového. Poznáte to tak, že zpravidla je tam až příliš dobrá nabídka, než aby byla skutečná. Je dobrý si položit tu otázku v momentě, kdy tam najednou je něco podezřelého, něco, co nebylo komunikované dopředu. Hlavně, když je tam něco, co je teď, hned, bez nějaký předchozí komunikace. Může to být známka toho, že daný profil byl hacknutý. Samozřejmě, pokud máte to podezření, můžete se kouknout na ostatní účty projektu, zeptat se na jiném účtu projektu, než na tom, o kterém máte podezření, že je hacknutý, a co nejdřív zkusit kontaktovat skutečného majitele účtu, jestli je to opravdu tak, jestli je to pravý. Tak. Další z poměrně častých podvodů, zvlášť pokud obchodujete pro nějaký na nějaký platformě pro rychlý nákupy NFTček, jako je třeba nftnerds.ai, často je tam změna ceny NFT na poslední chvíli. To znamená, vy vidíte, že je to zalistovan za nějakou cenu, kliknete, chcete to co nejrychlejší koupit, protože je tam zrovna prostě FOMO, zápasí se o to, kdo rychlejší koupí ty nejlevnější kousky. Chcete to rychle koupit, rychle chcete potvrdit transakci, ale podvodník mezi tím změní cenu a přidá tam třeba Ether navíc. A vy si neskontrolujete v Metamasku při potvrzování transakce, kolik budete celkově platit, protože spěcháte, tak to potvrdíte a pak možná i kouknete, ale už je pozdě a přicházíte o peníze. Takže pozor na to, vždycky, když potvrzujete transakce v Metamasku, jakýkoliv transakce, ujistěte se, že potvrzujete to, co chcete potvrdit. To znamená, ujistěte se, že je tam správná URL adresa, ujistěte se, že je tam správná cena a tak dál. Tak, pak je plánovan cílen útok na vaši osobu. Tady vám doporučuji nezdílet nikde vaše peněženky, nezdílet, kolik v té peněžence máte Etherů a tak dále, nebo Bitcoinů, nebo čehokoliv. Zvlášť pokud toho máte hodně, protože pokud toho máte hodně, může se vám stát, že se nějaký podvodník zaměří cíleně na vás. Že to nebude ten masový podvodník, který prostě útočí na všechny a nějaký méně zkušený uživatel se vždycky chytí, ale bude to podvodník, který si vás vybral, protože prostě cítí příležitost, že pokud vás se podaří podvíct, tak na tom hodně vydělá. Na takovýhle podvod samozřejmě může být mnohem, mnohem sofistikovanější a proto si vždycky klaďte tu otázku. Zvlášť pokud někdo začne mít nějaký podezřelý požadavky, tak nedovolte, aby tyhle tři psychologické zbraně pomohly tomu, že uděláte něco špatně. Jasně, můžete mít důvěru, říká se důvěřuj, ale prověřuj, nejdřív myslete, než jednejte, můžete cítit na té druhé straně autoritu, můžete od ní něco chtít, jo, co samozřejmě podvodníci často využívají, že vy od nich něco chcete a musíte ale něco udělat předem, něco, co je vám trošku nekomfortní, ale myslíte si, že to je v pohodě, protože máte důvěru, no a není to v pohodě, pak se vám vysmějou. To znamená, a FOMO, prostě pospěš, jestli to chceš, tak je to potřeba teď, rychle vytvořit ten tlak, vytvořej na vás ten tlak, bacha na to. A v momentě, kdy cítíte, že se něco takového začíná dít, tak se zeptejte vždycky, OK, a nemůže to být podvod. Tak, jak podvodům předcházet? Jak podvodům předcházet? Mám tu několik instrukcí, vypněte si soukromí zprávy. Kde můžete, pokud je nepotřebujete, vypněte si je, pokud je potřebujete, mějte na paměti, na vědomí, že cokoliv, co se točí okolo krypta a NFTček, tak si tam dejte
tu základní informaci, aha, tohle může být podvod a ověřte, že to podvod není a teprve pak tomu můžete věřit. Ničemu nevěřte, zvlášť ne tomu, co zní příliš dobře, nikdy nespěchejte. A když spěcháte, nezapomeňte zkontrolovat věci, které je potřeba zkontrolovat, i když spěcháte. Nikdy nezdílejte obrazovku, obzvlášť ne cizím lidem, protože přes sdílenou obrazovku může vás útočník navíc k tomu, že mu zobrazíte informace, který on pak zneužije. To znamená bacha, bacha na to. Nepodepisujte podezřelý smart kontrakty a nepřipojujte se k podezřelým webům přes MetaMask. To je jednoduchá instrukce, prostě pokud někde je nějaký airdrop, něco, co prostě vypadá, že byste to chtěli, že na tom vyděláte, vypadá to fakt dobře, zjistěte si nejdřív, jestli je to real, jestli někdo zjišťoval, že je to bezpečný a tak dál, a teprve potom do toho jděte. Používejte dvoufaktorový ověření všude, kde se to dá. Jo? To znamená, že na svém mobilu máte vždycky kódy, který musíte při přihlášení zadat a omezujete tak možnost pohybu nějakým hackerům, protože by museli mít váš telefon, aby mohli na vás zaútočit, aby vám mohli hacknout profily například na sociálních sítích, ale i na dalších platformách, vlastně všude, kde se přihlašujete skrze heslo. Nikdy nikomu neposílejte Ethereum či jinou kryptoměnu s očekáváním, nebo NFTčko, s očekáváním, že něco dostanete zpátky. Jo? Protože to zpátky nedostanete. Pokud mu odešlete Ethery s tím, že on vám slíbil, že pak vám něco pošle na výměnu zpět, tak buď to musí být někdo, komu jako reálně a oprávněně důvěřujete, to znamená někdo, koho osobně znáte ideálně. A i tak to zpochybněte, než to uděláte, ale dajte si na to velký, velký pozor. Tak, nikdy nikomu neříkejte svoji seed phrase, to znamená těch 12 nebo 24 slov pro přístup do vaší peněženky a neuchovávejte tyhle ty slova v digitální podobě. Ani je nefoťte na mobil. Pořiďte si hardwareovou peněženku, to znamená Trezor nebo Ledger a mějte svoje NFTčka, svoje kryptoměny uzavřen touhletou hardwareovou peněženkou, protože tím extrémně snížíte pravděpodobnost, že by vám to někdo byl schopný vzít. Hackem to bude prakticky nereálný, půjde to stí, ale i tam to budou mít výrazně těžší, než když byste hardwareovou peněženku nepoužívali. Založte si cold wallet, což znamená, založte si peněženku, ve kterým máte vlastně tu většinu krypta a NFTček, který aktuálně nechcete s nima nic dělat, ležej tam a vy se touhletou peněženkou nikam nepřihlašujete. To znamená, je to peněženka, kterou prakticky nepoužíváte, ale leží v ní uvnitř většina vašich hodnotných věcí, které v kryptu máte. Takže vám tuhletu peněženku pravděpodobně nikdo nevykrade, protože ji nepoužíváte tak často jako nějakou aktivní peněženku pro aktivní transakce, v který ale nemáte zas ty hodnotné věci, nemáte tam takovou hodnotu, nemáte tam tolik peněz, nemáte tam tolik NFTček a tak dále. Tak, to jsou tipy, jak podvodům předcházet. A pak samozřejmě je tu ještě druhá varianta podvodů a to jsou cash grab NFT projekty, to znamená NFT projekty založen prostě za účelem, aby vydělali hodně peněz a to je tak všechno. To nejsou typický podvody, jako že by vám někdo vykradl peněženku. Vy mu ty peníze ochotně dáte, protože věříte, že je to dobrý projekt a on to dobrý projekt není. Je plno těch NFT projektů, který cílejí na nováčky, který se prodávají za hodně peněz, který dokážou prodat často za miliony i desítky milionů dolarů a ve výsledku to všechno půjde na nulu, nikam to nepovede. Ostatně 95% NFT projektů tady za 3 roky nebude. Mezi nima bude pár procent fakt úspěšných projektů, ale pozor na to, nebuďte naivní, buď dávejte na to dobrý pozor. Já o tom chystám natočit speciální video, jak rozeznat tyhle ty
cash grab NFT projekty, projekty, které jsou nekvalitní, projekty, které nám chtějí vytáhnout peníze od lidí. Dá se to rozdělit na soft cash grabs a hard cash grabs, nebo takzvaný rug pull. Ty soft jsou prostě projekty nastaveny tak, aby vydělali hodně peněz, ale nemusí tam být nějaký úplně záměr prostě podvíct lidi, jo. Často to dělají celebrity, kteří se doslechli, že prostě v NFT je hodně peněz, tak vydají svoje NFTčko. A pak už ho nějak jako dál jako nerozvíjejí, nepodporujou, jenom využijou svoji značku, svůj dosah, svůj vliv na to, že vydají NFTčko a lidi ho nakoupí za hodně peněz. Je to podvod? Není to podvod? Nemusí být, oni možná ani nic neslibovali, že k něčemu bude sloužit v budoucnu. Ale je to vytažení peněz od lidí a vlastně to k ničemu moc neslouží jinýmu. Anonymní týmy, neskušený týmy taky můžou do toho jít s přesvědčením, že chtějí reálně něco vytvořit, že chtějí reálně něco vybudovat. Na začátku jim spadne do klína třeba několik milionů dolarů, ale oni jsou anonymní, nevědí jak na to a při první překážce to vzdají. Vzdají to, protože nic nenutí, aby ten projekt dál rozvíjeli, třeba tam ani nemají už pravidelný příjem z toho a vlastně tak nějak to vyšumí do ztracena i přes prvotní dobrý záměr, protože prostě nejsou ničím vázan, jsou anonymní, na účte se jim válí milion dolarů a zjistili, že pracovat na tom projektu je těžší, než si původně mysleli. A to je celý. A pak jsou marketéři, často velmi dobří marketéři, bez dlouhodobý vize. Bez toho, aby reálně měli zájem budovat nějaký dlouhodobý projekt a prostě udělají to jako marketingovou kampaň. Jednorázovou marketingovou kampaň na NFT projekt. To můžou být i opravdu velmi úspěšný NFT launche, ale vedený, založený marketéry pro jednorázový NFT projekt, proto aby jednorázově vydělali hodně peněz. A takový projekt samozřejmě taky dál nikam nemusí víc, ale ano, může vydělat na začátku ty desítky milionů dolarů. A pak jsou hard cash grabs, rug pulls, což jsou v podstatě projekty reálně vytvořen s tím udělat launch a pak utéct z penězi. Těchto těch projektů je samozřejmě méně než těch soft cash grabs, ale dohromady se dá říct, že desítky procent NFT projektů, který jdou dneska nově na trh, spadají do některých z těchto těch kategorií. To znamená, dávejte dobrý pozor, abyste jim nenalítli, abyste jim nedali svoje peníze. Víc o tom, jak rozeznat tyto projekty, určitě připravím v samostatném videu a pokud nechcete být sami na jejich rozeznání, tak určitě vás zvu na náš Discord futureland.io, je webová adresa futureland.io a tam se můžete přidat na náš Discord, kde se bavíme o jednotlivých NFT projektech, kde probíráme tu NFT scénu, sdílíme si zkušenosti, právě aby jsme se vyhli různým podvodným projektům a naopak našli ty nejlepší příležitosti v aktuálním NFT a metaverse trhu. To znamená, rád vás uvidím na našem Discordu, mějte se skvěle a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!